Nový rok na Srí Lance se slaví jindy a jinak, než jsme zvyklými v Evropě. Například teď je 14. dubna 2015, 8 hodin ráno. A nový rok tady začíná přesně ve 14 hodin 6 minut. To se řídí podle horoskopu. V ten den mají Srilančané Sinhálci různé povinnosti. Například mezi 7 hodinou 23 minut ráno a 8 hodinou 11 minut večer musí aspoň jednou navštívit tempel. Obřad máme za sebou a teď si musíme pospíšit, protože jsme zváni na slavnostní oběd. Je to skoro obřad. Paní domů přijde zvenku, tady přivítá její manžel, ona půjde do kuchyně, zapálí oheň a začne vařit. Je to zajímavý rituál, protože paní... Oslava nového roku. Paní musí přijít přesně ve 14.06 do svého domu. Musí přijít v červeném. A zapálit oheň musí směrem k východu. A paní už přichází. V hlavní místnosti se rozdělá rituální oheň. Na něm se uvaří kokosové mléko a to mléko musí vykypět směrem k východu. No, není to dojemné, jak se mladí váží té starší generace. Na důkaz úcty si předávají betelové listy. Nejprve samozřejmě rodičům a nakonec i mě, jako hosto. Tatínek jako živitel rodiny dá všem po soustu jídla. Tak teď otec s matkou si vymění peníze a potom otec rozdává peníze svým dětem.
To nesmím. To jsem si jenom dotknout, protože to je pozvání ke stolu. Je. Tak. Okay. No, to je hostina. Jistoty? Ke srilanskému novému roku patří i očistná koupel. Aby lázeň byla účinná, musí se do vody přidat byliny. A jaké? No, každý rok jiné. Podle toho, jaké určí astrolog. Letos například to je kohomba. Dnes je 15. dubna a oslavy nového roku na Srí Lance pokračují. Teď jsme v jiném templu. Tady se zúčastníme obřadu polévání olejem. Pojďme na to. To je můj přítel Pavel. Nad hlavou má léčivé byliny a pod nohama má taky léčivé byliny. No ten Pavel bude zdravej. A i já jsem hlava pomazaná. Zajímavá disciplína, pozor. No jo, chlapi, mlátějí se polštářem. Zatímco ženy strouhají kokos na čas. Ale hlavní je, že se sejde celá vesnice. Na tomhle sloupu budou šplhat nahoru, ale ten sloup je natřený olejem, aby to klouzalo. Já to radši zkoušet nebudu. Někteří slaví na Srí Lance méně tradiční způsob. To už vypadá skoro jako u nás.